Před námi je vzorný soubor Ukrajiny divadlo Studio Ermita pod vedením Viktorie Vok a také Iriny Filomenko. No a dorazili z ukrajinského města Oděsa a před námi je číslo, které se jmenuje Ukrajina si ty. Очередь росли, и вот наконец перед нами.
2017 tady v Praze v Pražském divadle Hibernia a já poprosím, aby k nám dorazili všichni tři členové naší poroty. Prosím, pojďte sem k nám. Prosím, aby k nám dorazila také ředitelka festivalu, inženýrka Ludmila Žuravlevá. Prosím také všechny vedoucí všech souborů. Vyhlašuji tři připravení děli. Porotu. A v neposlední řadě všech rukavaditelů, pažálista. Porota je zde. Vedoucí. A ještě jedna velmi důležitá osoba v tuto chvíli po mém boku a tou je magistra Anastázie Adieva, která je PR manažerkou celého festivalu. To je ona. A jistě budeme předávat ceny, komu a co se vždy samozřejmě dozvíte. Jako první nám bude předávat paní magistra Pešíková, která je národní umělkyní České republiky, to je ona, předsedkyně poroty. Tak, dobrý večer, vážení účinkující, dobrý večer, vážení diváci a hosté Mezinárodního festivalu Podzimní pohádka. Doufám, že nám zapnou druhý mikrofon pro dnešek, aby jsme mohli povídat najednou s panem Webrem, který dnešek uvádí. A my přicházíme k završení festivalu a to především k vyhlášení výsledku a udělení cen. Přejdeme rovnou do nominace Estradní tanec smíšená věková skupina. A v této skupině se udělala cena diplomantu druhého stupně pro taneční skupinu Plejády, Piešťany, Slovensko a vedoucí paní Monika Ondrašíková. Gratulujeme. A ještě Ruslan nám zadne hudbu k tomu. Nominaci Estradní tanec smíšená věková skupina se uděluje cena diplomantu prvního stupně a to pro studie tance Gold 1 Polska, choreograf a vedoucí Violeta Romak Gabarkevič a přijeli k nám z města Jezevčič. A my gratulujeme. Nominaci Lidové tance neboli Národní tance první věková skupina se uděluje cena diplomantu třetího stupně pro dětský folklorní soubor Hanička, Slovensko, Košice, vedoucí paní magistra Marie Šachovská a Ingrid Starcová. Gratulujeme. Ještě foto, prosím, společně. Ještě foto. Jo, paní Marie. Ještě foto uprostřed, ano, děkuji. V nominaci Estradní tanec debut, skupina, která není ani uvedena v podmínkách, je to skupina debut, což znamená, že obstáli první zkoušku jak na pódiu jako dospělá skupina, přitom jsou asi nejmenší, ve věku 4 až 6 let a získávají cenu diplomanta třetího stupně a to taneční studio SET Praha pod vedením Neliše Lidovy. Gratulujeme! A Anastázii Jakanové. Nominace Estradní tanec smíšená věková skupina si udělí cena laureátu třetího stupně a to taneční skupině Bela Piešťany Slovenska pod vedením paní magistry Dagmar Kobeňové. Gratulujeme. Paní Kobeňová, zůstaňte nám na foto rovnou, krásný foto. Děkujeme a my přejdeme k nominaci Estradní tanec druhá věková skupina a
této skupině se uděluje cena diplomantu prvního stupně, a to taneční studio SET Praha pod vedením Nelly Sheridan. Gratulujeme. A Nelly nám zůstane, protože měla ještě smíšenou druhou až třetí skupinu, a to také v nominace Estrádní tanec. A tím pádem získáme ještě cenu laureata třetího stupně. Gratulujeme. Do této chvíle nám předávala ceny předsedkyně poroty magistra Pešíková. My děkujeme, pojďme zatleskat, to byla předsedkyně poroty. A od této chvíle nám bude předávat ceny tanečník a choreograf Šimon Kubán. Nominace Estradní tanec smíšená věková skupina se uděluje cena laureátu prvního stupně. A to pro taneční skupinu Austery z Pěšťánek Slovensko pod vedením Miriam Šupinové. Gratulujeme. Paní Šupinové, ještě krásný foto. Gratulujeme a nyní se uděluje cena v nominaci Estrádní tanec třetí věková skupina laureátu třetího stupně.